Počkáte. Cože? 25. dubna Torstolovi. Minifish. To abych ho nějak unes. No, aby neunes on Já tebe. jsem se ještě vytáhnout to. Hodinový boj. Ale já nevím, jak ho mám jinak. Za tu držku jedině. Musíš hlavně hodně hekat. Ty krá. Je tam, je tam. Ježišmarja, ty vole. Necháme ho trošku nalapat. Monster fish. Takže mám jezdit na Ebro. Jo. Vole. Oni ti plavou pod chatou. Pěknej. Na feeder. 18, 27. Ale babi. To potopím. Ale dostal někdy po hlavě. Vidíš to? Jo, jo. Má podle mě od lodi. To je možné. Tak, ještě jdeme fotit. Ale zatím spolupracuji. Dobrý, dobrý.